Ahoj, děti! Dnes budeme probírat stranu, kde se seznámíme opět s něčím novým. Ale co pak je to tady nového? No, písmena O, U, A, E, ta znám, to umím číst, dokonce i psát. Ale co je tady nového? Jo, teď mě to napadá. Když si vzpomenu na slabiky, tak O, U, A, E jsou kytičky na které vždycky letí nějaký motýl. A, ale tady, tady se nám ty dvě kytičky spojily v jednu dvojitou kytičku. Takováhle dvojitá kytička se čte OU. Zkuste si to. OU. Výborně. Tahle dvojitá kytička, to říkáme, když nás něco bolí. Au! Zase si to zkuste. Au! A ještě tady máme jednu dvojitou kytičku. Eu! Zase si to zkuste. Eu! Dobře, takže tato strana je nadepsaná ou, au, eu, jedna. No a my se pustíme hned do prvního cvičení. Jaké je zde zadání? Opakuji. Vy budete po mně opakovat básníčku k ou, au, eu. Jste připraveni? Výborně. Tak jdeme na to. Lauro, koukej, pout je tady. Houpačky, skákací hrady. autíčka a střelnice. Po čem toužíš nejvíce? Výborně, jde vám to. Tak a nyní u každé básničky vyhledáváme nová písmena, takže vlastně budeme vyhledávat nové dvojité kytičky, au, eu, ale uděláme to společně. Pojďme na to, tak prohlížíme první řádek. Lauro, no jasně, tady, au. Lauro, koukej, hele, koukej, Tady je i OU, takže tady bylo AU, OU. pouť, tady je taky OU, je tady. Mhm. HOUPAČKY, vy to tam slyšíte? HOU, OU, HOU, HOUPAČKY, SKÁKACÍ HRADY. Autíčka, tady je au na začátku, autička a střelnice, nic. Po čem toužíš? Touou. Toužíš nejvíce. Tak ještě to projděte, jestli jsme náhodou na něco nezapomněli. Mhm. To je zajímavé, že jsme našli jenom au to je tady a tady a O jsme našli ještě čtyřikrát. Nenašli jsme samotné, nebo ve slově EU. Dobře, tak si ještě jednou zopakujeme básničku. Opakujte po mně. Lauro, koukej, pouť je tady. Houpačky, skákací hrady. Autička a střelnice. Po čem toužíš nejvíce? Tak výborně. Možná, nebo spíš určitě, máme připravenou básničku k samostatnému přednesu. Takže pojďme si zkusit tu básničku říct z paměti. Nejdříve společně. Lauro, koukej, pout je tady. Houpačky, skákací hrady, autíčka a střelnice. Po čem toužíš nejvíce? Výborně. Tak teďka si přerušte video a básničku zkuste říct samostatně. Až to dokážete, vraťte se, ještě si ji řekneme jednou společně. Výborně. Tak, naposled společně básníčka k dvojitým kytičkám au, ou, eu. Jdeme na to. Lauro, koukej, pout je tady houpačky, skákací hrady, autíčka a střelnice. Po čem toužíš nejvíce? Výborně. A umíte další básničku.